Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. A nejenom proto, že je aktuálně v nabídce tento stroj, což je čínský prémiový střední osmičkový tank s názvem T-34-3, tak nejenom proto si jej dnes ukážeme na nám všem tolik známé mapě Plzeň, ovšem některými z nás je poměrně nemilovaná. I když jako správný patriot jsem rád, že máme nejenom československou větev tankovou, a samozřejmě jsem rád, že máme i mapu svou, tak rozhodně tu mapu rád nemám. Ale to třeba někdy jindy, až budu probírat, jak hrát na této mapě. I když svým způsobem tenhle ten replay snad možná třeba také něco naznačí. Ale hlavně má vám ukázat, že tenhle ten stroj potřebuje, řekněme, takovou jako trpělivou duši. On se vám dokáže odměnit, ale zároveň vás strašně dokáže někdy i naštvat. Co to vlastně je? Má to 122 mm trubku místo děla, což je na jednu stranu blbé, na jednu stranu dobré. Vzhledem k tomu, že to má takovou velkou ráži, tak dává to i velké rány za 390. Byla tomu zlepšena i penetrace, takže 186 mm se základní municí. Já vím, že to zní jako vtip, ale je to tak. Na druhou stranu, na takové ty projeta a podobné polopapíráky to bohatě stačí, právě protože máte tak velký gun, tak i dochází u spoustě strojů v podstatě k autopenetraci. Ovšem ne k autotrefování, to opravdu ne. Každopádně to jednou to projeto ještě tam zaplatilo za to. Bohužel takovéhle nízké roli to zamrzí. Jinak tenhle ten premiák má omezený matchmaking, takže můžete jít maximálně proti týrům 9. A toho v podstatě zachraňme a svým způsobem, alespoň v mých očích, dělá zajímavým. Jinak já jsem natočil recenzi na tento stroj, odkaz hledejte v popisku tohoto videa, tak jak jste zvyklí. No a otázka za, no nesnad milion, ale otázka zní, jestli si tenhle ten stroj pořídit nebo si ho nepořídit. Rozhodně se s ním dá dosáhnout zajímavý výsledku a můžete mít ty zajímavé bitvy a můžete počítat i s tím, že čas od času někomu dáte munici, někoho zapálíte, prostě díky tomu, jak mu děláte díru do břicha, tak zkrátka nemá na výběr. Na druhou stranu dostáváte munici dost často, stejně jako se to stalo městu 44. No a také spolehejte na to, že samozřejmě ten reload je bídný. Naštěstí 44 tady předvádí úplné neumětelství, neumí si se mnou poradit, takže teď už si musím dát záležet, plácnu ho tam tím heatem do věže a je vyřešeno. Heat, který má průbojnost 250 mm, je v podstatě takovou pojistkou tohodle stroje. A je dobře, že takovouhle pojistku máte, protože to z toho stroje dělá najednou úplně jiný kousek ocely. A rozhodně nepřítel, pokud vidí, že ty hity střílíte, tak nemůže, pokud se tady nebavíme o nějakých mojschenech nebo podobných obludách na týru 9, tak si nemůže být jistý nikdy ničím. A jak říkám, ty rány jsou pěkné, vy to určitě nehrajete na tradování HPček ve smyslu, že byste stáli před nepřítelem a jenom do něj prostě stříleli. A on do vás, to určitě ne. Vy musíte využívat takového toho peak and boom, prostě vylezete, vystřelíte, třeba si ji necháte dát za 180, za 200, za 240, ale dáte tam za 4 kg. Podívejte se na tuhle tu střelu, sakra, já to doměřu, letí to úplně kam. Takže na tohleto je tenhle ten stroj také velký expert. Naštěstí Super Pershing dělá pro něj tu chybu, že mi nevěnuje pozornost. Tady jsem naštěstí nestřílel ty hity a vidíte zase další zápal a celkem za nějakých 540 prostě vlastně střela. Tak ještě moc ze zadu, to je také parádní papírák. Tady bych to mohl vzít možná i hečkem, ale znáte to, pak vezmu hečko, nabiju a než nabiju těch, já nevím, 12 sekund, tak on se mi různě natočí, střelím pak pásy. Ale je dobré využívat takovýhle výhod na té mapě a teď zase roll 469. To jsou přesně ty bomby, které chcete dávat a také jste toho schopni, takže to je určitě fajn. Tady jsem si vyjel na Jantara, nevadí.
Samozřejmě přijít o hápka vadí, ale nejsem v ohrožení života a hlavně neohrozil jsem v podstatě výsledkově za tím tým a nevypadá to ani na to. Už teď mám přes 3000 poškození a každá ta rána navíc, pokud trefujete stroje, které mají ještě hápka, jenom nedostřelujete, tak vám to poškození narůstá a samozřejmě, že tím narůstají expy a kredity, o které nám asi všem jde s prémiovými tanky. Na druhou stranu, tenhle ten stroj není, řekl bych, primárně pro vydělávání kreditů, to prostě ne. Umí to, ale jsou tady stroje, které to umí daleko, daleko lépe. No a tady je prostě problém toho dlouhého reloadu, takže Škorpion, respektive VZ-ko už to vyřešilo za mě, co se dá dělat. Takovýhle situací, kdy budete prostě tlačit očima tu dobu nabíjení nebo ten nabíjecí kruh, bude hodně, ale s tím hold nic neuděláte. Vaše úloha je hlavně rozdávat těm tankům na začátku, kdy jsou prostě fulloví, tak to chcete, mají hodně hápek. Tak dokáží i udělat spoustu hloupostí, na konci už je to takové třeba víc kempeníčko. No a samozřejmě, že by na začátku některý bitev lidé nekempili, ale prostě jsou kolikrát takový jako agresivnější, dejme tomu. No a je to 10-5, takže já rozhodně chci ještě tady něco trefit. A VKčko se nabízí, i když to není úplně partner pro tenhle ten stroj, ne zepředu, spíše ze strany. Ale on se míří, já mám sice heat nabit, ale to by mě asi v této situaci nezachránilo. No a ještě je tam ISM-ko a máme tady ještě dvě TD-čka, která tam jsou někde v rohu zakempená. ISM-ko zase nechci schytat ránu, protože to by pro mě mohlo znamenat garáž. Naštěstí se tak nestalo, já jsem vystřelil tak jako napůl na sleponě. On má sice stun, ale riskovat, že bych tady dostal, opravdu nechci. A je mi jasné, že pokud ta TDčka jsou na tom A1 a A2, tak jenom co tady vykouknu, tak ji dostanu. Za mnou už jede VKčko naše, ještě tam Pershing zleva, takže to by mohlo být dobré. On asi se už pak bude koukat jinam než na mě a to je moje příležitost, takže dostřelím ho. Mám 4 killy, vůbec nevím, kde se to tady vzalo. Co mě strašně na tomhletom tanku nevadí, ale spíš mrzí, že nemá větší pohyblivost, protože mít větší pohyblivost, tak by to bylo opravdu zajímavé vozítko. Jinak já jsem si přehodil tady munici na Hčka, to RHMko, bohužel jenom za 220, to nebývá obvykle, přece jenom s tím gunem dáváte pořádné šlupky. Na druhou stranu měl jsem z něj nějakých 500 asist, takže přes 500 bodů poškození za schozené pásy, takže i to se počítá. Charioteer to pálí do mě, já doměřuju, musíte doměřovat s tímhle strojem. A mám ještě spotting plus za 179 jsem ještě doklepl, takže 5 kg a nakonec by to mohl být i nějaký ten výdělek. A je tomu skutečně tak, ještě tedy v těch dalších tabulkách uvidíte. Tankista hraděna promou T-34-3, velká ráže, není to zase tak hardcore, jak by se mohlo zdát, díky té alfě a díky tomu, že sice pohyblivost nemáte nějakou ultimátní, ale pořád větší než třeba heaviny, tak dokážete ke konci ještě tam nějaké šoty dodělat a když třeba potkáte nějaký tank, který má třeba těch ještě 500, 800 nebo 1000 HPček, tak vy zkrátka v té konkurenci, řekněme těch dalších šestek, nebo dalších těch šestek, sedmiček, případně některých osmiček, medek, dáváte větší šlupky a to je pro vás dobré, protože to poškození pro vás ještě letí nahoru. Druhá část to bude 4151 poškození 5 kg, 1461 base expu, takže je vidět, že nebylo to úplně tak marné, samozřejmě dá se i větší poškození, ale přežilo nás nakonec docela dost. Já ještě až poté, co se koukneme na tu závěrečnou část tabulky, kde ještě 1266 spot nebo assist, takže nějakých 5500 kombinovaného poškození, 82 000 kreditů čistého vyděláno za ty hity, tam prostě to neúplně
prostě naskakuje ty výdaje, ale i tak něco jsem vydělal. Určitě zachraňuje, jak jsem říkal, ten tank, že má omezený matchmaking, ale třeba zase zamrzí, ale je to takové typické u těch Rusů, Číňanů. Ten dohled je prostě 380 metrů v základu a tím také prostě trpíte. Já tam pak mám dohled nějakých 423 metrů. Samozřejmě já tam nemám dobrou posádku, ještě jsem tam měl nějakou jednoperkovou, takže to úplně není žádná sláva, ale ten dohled nakonec můžete nějak trošku vyboostit, ale chtělo by to aspoň těch 10 metrů více. Zkrátka, tenhle ten stroj, pokud se vám líbí dávat rány velké, budete spokojeni. Pokud chcete něco hodně rychlého, jako protože to pohyblivého, nebude to úplně T-34-3 pro vás. Pokud vám vyhovuje spíše pancíř mít na metku, tak zase bude vám ten stroj vyhovovat. Pokud chcete přesné dělo, bude vám vyhovovat méně, protože viděli jste, že jsem tam byl schopen netrfit kde co. To by byla T-34-3 na mé neoblíbené Plzni. Každopádně jsem rád, pokud se vám replay zamlouval, můžete tam věnovat tomu videu like, případně nějaký komentář k tomuhle stroji, jak vy ho vidíte. Samozřejmě za mě obecně tenhle ten stroj to nemá jednoduché v dnešním vodku, neustále nové stroje, silnější stroje, takže jak už jsem říkal i v recenzi, je to takový old school, ale hold, co se dá dělat. Takže T-34-3, děkuji za pozornost a budeme se těšit určitě společně, že se zase uslyšíme u dalších replayů, recenzí nebo návodu z vodka. Mějte se.